Takže, čau lidi, vítám vás u mýho prvního historického, popravdu prvního let's playe. Teď jsem se koukal na mý jednu postavu, takže začneme na S7 CZ, kde jsme zrovna 132, teď jsem to dělal podzemí. Máme tu kosu, nějaký ty epiky ze záchoda, tenhle mi dokonce včera pát v hospodě. Doufejme, že mě slyšíte, protože to já opravdu nevím. A jdeme se podívat na válku, takže já čtu potichu, abyste to viděli. Ale to je jedno, takže nebudu. No takže, jsme tu byli dlouho, přeskočíme na mě. Počkej, co mám zbraň? Já se mi podívám. Takže já teď jsem nastoupil takový trošku větší killer. Nevím jestli, no, tak to zvuk. Dobrý zvuk, jak když někdo fluší, krásný, jako, jo, krásný. Když tak mám teďka něco s krkem ještě, takže nevím, no shit, what the fuck. Takže nevím, jestli mě uslyšíte. Takže tak, takže co vás tady silnice na S7, to přeskočíme, nesáhle chvíli. Tak mi napište, dám tam příště extra natáčím tady to, protože mi se to nechce. Přeskočit, dali jsme to ještě, jak víte, hrozně velkou tou, už tam máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lidí, byl jsem hrdina bitvy. Ahoj, jak se tu máte? Takže tak, fakt jako, no, makajím Čech, blbost Čech, sorry, asi mi spadne, takže koupíme poty, nějaký, věci, tak dáme arenu, když jsme měli teoreticky dát v pohodě tady ty, no tak teoreticky to nedáme, tak to mě překvapilo, no to je what the fuck double, to jsem z toho přesně chvíl. Takže teď musíme dát už opravdu hospodu, takže tak, ještě zkusíme to pozemko. Zabiják, smrtka, tak ostatní zabiják dělá problémy, víš. Zkusíme tu smrtku, musíme dát hita pořádnýho, hit, krása, normal, hit, krása, normal, hit, takže ještě jednou, normal, hit, takže jsme konkrétní. Hej, to je prostě dobrý. Tak to bylo taky na nic. Jebat prostě na to. Nemá to žádnou cenu. Létečko jsme dneska nespachovali, takže se jde ještě zrovna to. Já bych měl žádnou šutku, když takhle ani taky. A houbu ty vůbec celý to dá. Počkej, davaj, nabufujeme se. No, teď jo, máme. A teď já jsem houbice, já to jsem projel. Všichni se mi potkal. No, to album máme doplněný. Což je taková jedna moje zvýho. Ale hospodu a budeme se přemístit na SF3, jak tady můžete navziknout. Vlastně vy nemůžete, já můžu. Tak, hop. A vítám vás na mém SF3, CZ. Vůbec nevím, jestli tady má, jestli nebyl určitě nebyl určitě 90, ale ani střepy tu nemáme, takže jo, padlo nám taková jen tak hezká postava, jen tak na zahrání, pak tam Epic Sheet, dělal jsem tady to si můžete schválně vyluštit, si vám to někomu dojde. A není tam mezerník a moule, jo, to vám říkám předem, to taky to napadlo pár lidí. Teď zveřejníme mé dva kamarády, jestli se na to někdo dívá, vám ukážu kamarády. Panther, takže tak, pozvíte do lepšího cechu, prosím vás. Tady to prosím vás, jestli chcete hrát, tak tady vám dám odkaz na hru, kterou hraju taky, jsem na tom vypadal v topce, dobře. Tak půjde to, topajte sem, pak, takže to jsem zveřejnil, Adamitu. Taky ho pozvěte do lepšího cechu, má úplnou šitku.
Já ho donutím tohle epic sundat, protože vím, že si říká, že nemám. Já nevím, máte epic rád. No, abych zveřejnil, tak zveřejním dalšího kamaráda. Fajta. Jdeme na pouze. Počkej, my jsme na jo, takže to bylo sejto. Pak tam ještě gramy, který ho nenávidí, ale nás vykupli, jo. Tak to počkej. Tak to já napíšu do římského děje, na způsobou. Dáme si do římského děje. By mě teoreticky mohli pozvat. Sorry, no tady ještě. Takže římská legie. Krása. Tu Edin. Co je? Tak počkejte, tak nebudu klikat na další, ale tak. Můžu vám ukázat. Tak, super. Římská legie. World IB. Ahoj, jsem syn, klidně ti to dokážu, prosím. Tě mohl by si mě pozvat? Tak to by bylo. Epickou jednu houbu. Tak nějaký houbu. Takže se přesuneme na moji nejposlavu a tak. Tady to zpracovat jsou tady, já jsem mnou takhle dlouho nebyl. Jo, to jsem psal před chvíli, protože mě srazili včera. Takže to jsme mrtví, toho asi nedáme. To je asi. Budeme vlejt vztek na Adamitovi. Nekecíte, že ho nedám. Tam můžu mít, že jo. Tady jsem vztek. Tady to vůbec nedávám, jako to jsem pozor. A kdybyste mi chtěl pozvat na nějaký server, jo, dobře, možná přijdu, ale určitě teďka nebudu vstupovat kvůli těm jo, to radši ne, protože vstupovat já to budu, ale mně se to pak nechce, všechno tam dělat. A já ani moc nechci vstupovat, protože to víte, co já tady vstupuji a stejně těch 15, 10 minut budu čekat, takže to je k ničemu. Teď si dám tohle hospodku. Si budu lupit, čau, si budu chodit. Tyhle. Jo, ale já už jsem hodně jako teď byl vybufované. Čili jsem si koupil papíček, co máme. Už jsme se přichlastali. No a to je dobrý. My jsme se oficiálně přichlastali. Tak tady máme to takže tady bude asi hospodnější. Přesuneme se na F7, kde podíváme na cechu. No, takže podíváme se na něj, Xbox 12, takže to je jediný tam má dobře, znám, že nemá taky lepší. A nebudu se jenom vytahovat, ale sakra, ale to je fakt všechno, to je váha, fakt to sebe, ale ta moje jedna rada, když se na tohle někdy podívám, jako vidíte k ničemu, jen to takže se jdeme přesunout zpátky na tady to máme na dlouho. Budu si pojít toho obyčeje. Když se pohledeme něco psát. Ještě já nevím, že prohlásit, já rozumím, co psal. Ale si jdeme tady zpět, co někdy psal.
kámo, jak si udělat zlatý rámeček, takže tohle, to si zrovna tohle, hej, to si mi hledám, ale jo, řekni, to je to, co už se týdů. Prostě tady si musíš mít na tisícku nějakým způsobem. Pak prostě dám volby. Tady to se ti celý strkne a objeví se ti tu takovýhle rámeček, kterým budeš mít napsáno, jak bych to řekl, kterým budeš mít napsáno prostě jakože velký rámeček, velký rám, obchodník, tady obchodník, ten jde v obchodník s velkým rámem, bla bla bla, jo, prostě. Všechno mám docela rád, tady už poměrně kolik dlouho. Co? Teď asi zase, jo, byste to neviděli, co napsal, nevidíte. Možná ne. Odkazy na videa, hele, krása. Asi si napíšu svůj, počkám, na YouTube channel. Takže tak. Takže pro dnešek, já nevím, jak bylo natáčení, to ještě krátký, no. Takže to podzemně, ale teď mám videa, jedu se strapkýma, a tak jo. Tak víte, jak se si nic nedává, jo. Až je to knížku, ale hej. Hele, hej. No, dorazí. Takže. Jinak, kdybyste chtěli, možná to s vámi budu hrát. Ale tohle by si musel dobít chudit, protože by to došlo i prakticky. Tady s 3000 lidí bylo tohle. Musím to dělat dobře. A já si teďka půjdu končit. Možná zítra nebo dneska v půlnoci natočím video. A určitě se na vás budu těšit. Takže čau.